Ahoj a vítejte u dalšího videa a po týdnu se zase podíváme na VTLS a dneska budeme dělat práci hasiče, zdravotníka a policistů, takže začneme teda nejdřív hasičem. Hasičem si můžeme tady stát na požární stanici, je tady teda 6 na mapě a nejbližší teda tady v tom kousek od Grove Street, tak se tam jdeme podívat. Nejdřív si teda zavolám auto, aby jsme tam vůbec nějak dojeli, že to ten týpek kde zase je, to je můj mechanik, samozřejmě tam aspoň stojí, že mi neujede. No samozřejmě že jede pryč. Říkám, nebyli jsme daleko, je to hnedka tady, tak doufám, že tady bude nějaký auto. A určitě tady teda nic není. Takže bohužel musíme jít na jinou požární stanici, protože tady zatím žádné auto není. Je tady teda taky nic, je tady teda jako pán hasič, ale to mi jako moc nepomůže. Já bych tady jako potřeboval jako ten fire truck. Podívám se tady ještě teda dozadu na parkoviště. No jsou to jako hasiči tady jsou, ale fire truck tady jako není. To mají jako všichni výjezd nebo co, že tady není. Takže ne? Ok, to jde teda ještě jenom oběd. Podívat se do Grove Street, když jsme tak kousek od toho. Kamarádi, bohužel jsem našel hasičské auto a našel jsem aspoň ambulanci. Takže se aspoň teď ukážem ambulanci. Takhle na ulici, tak to mě docela překvapuje, ale mám to, takže aspoň něco. Aspoň mám, že tady do té hasičovny, že to náhodou fakt nic není, ale prostě vidíte, nic se tady nespavnulo, takže si aspoň ukážem tu ambulanci. Takže když dáte plus na klávesnici, tak teďka můžeme jít vylečet nějaký hráče. Vidíte, poblíž je momentálně jeden, tak k němu jedem. Snad se nechá vyléčit. Tak no, no teď i zmizel dokonce, tak snad se napojil týpek. Je to tady nic. Jo. Takže nějaký týpek z ambulancí je, nějaká konkurence tady je. To se mi vůbec nelíbí. Pro mě na seru není ani nikdo zraněnej. Na seru snad nikdo ani není. Okay, asi fakt nikdo není teďka momentálně zraněnej. Takže teď musíme chvilku čekat, než teda někdo zraněný bude. A snad k němu stihneme dojet. To je docela velká nevěra zdravotníka. Když je málo lidí na serveru, tak moc lidí nevylečíte. Že k tomu potřebujete i další hráče. A momentálně na serveru kolik? 50 hráčů. To 50 hráčů nikdo není zraněný. To jak je možný. A chce se někdo zranit? Třeba upadnout. Oh, zraněný týpek, už ho vidím, jedu. To mi neukrádne ten týpek. Ne, rozběž. Jo, víte, dal jsem alt a pak jsem ho takhle mohl vyhýlovat. Dobře, jsem myslel, že ho ještě dřív zbučit. To je! Hej! Okej. Okay. On, tak víte, momentálně jsem přišel o práci. Nice, tak je další ambulance, tak asi zkusím vzít. On to je zamklý. Konečně jsem našel fire truck. Konečně. Díky kámo. Tak, vlastně požár. Ještě se to zamknu. A mi to náhodou někdo neukrad zase. Tak a jdem hasit. Sorry. Tak, už se blížíme k lokaci. Kde pak je nějaký požár. Požár je to toho tom hotelu. Tak, uhlasíme to tady. To je pořádný požár. No to je jako zapálil určitě někdo nějaký žváru. Tady nechal. A uhlasí si to? Zmenšuje se ten požár nebo no? Jo, zmenšuje, nice. 12 000 jsme dostali. Tak, a jenom dál. Mám pocit, že získáte jako víc peněz, jako v budoucnu, když to budete dělat častěji, že získáváte nějaké zkušenosti. A když máte hodně zkušeností, tak získáte nějaké odměny. Tady teďka maximálně nějaký skin na postavu. Že získáte nějaký skin jako hasiče. Tady jsme třeba teďka okradli o to auto. Jo, to je pořádný požár. No pořádný dým teda. To je kráso. Můžu vystoupit a mít třeba hasičák? Jo, já mám hasičák, nice, tak to můžu teda hasit i hasičákem. Fajn. Okay, jo, to teda nemám nekonečno, ale nějak to funguje. Momentálně teda bez zvuku. Nice. Zase 12 tisíc. Asi nějaký požár na letišti, jak tam jdem. Jo, tady to kdo chce píše v chatu. Že 1000 zkušeností a odměna se nám zvýší o 25%. Nevím teda, jestli jeden požár se rovná jedna zkušenost, to nevím. Protože jste museli tady 1000krát něco uhasit. A on již tak někdo napíše. Určitě zase někdo z vedení z VTLSka do komentáře, jak to funguje. Takový kovoř vždycky z toho. Uhlasíme to tady. A to bych třeba mohl vystoupit a uhasit to. Tady jeden takhle plamínek uhasíme.
12 000, děkuju. Tak, a to je teda vše pro ukázku hasiče a teď teda zkusíme ulovit teda ještě nějakou tu ambulanci znovu. Bohužel několikrát jsem obešel všechny ty nemocnice, co se tady nachází ve městě a bohužel žádnou sanitku jsem nenašel, takže to vzdávám, jako víceméně jsme se to ukázali, takže není co řešit. Taky získáte tam pak nějaký bonusy za ty zkušenosti, co budete získávat, že budete získat víc peněz. A protože to bude asi stejně jako u těch hasičů, 25%. A pak zase můžete získat skin a nějakého zdravotníka. A my se teďka vrhneme na policistu. Tak snad najdeme nějaký to policajní auto dřív než tady ambulance nebo fire truck. Vy nějaký policajní auto tady jsou. Nějak asi jedno teda vezmu, snad budou odemknutý. Já si ho odemknu. Tak, spustím job jako policisty a uzamknu si auto. A ještě než teda půjdeme do služby, tak si dáme donut, protože donut nám dá větší jako vzdálenost, jako jak můžeme člověka zatknout. Takže dáme si donut. Stejně jako u hasiče nebo zdravotníka zase za zkušenosti získáte nějaké výhody. To je nějaký nahle... OK, tak to jsme asi byli moc daleko. OK. Ještě tady je nějaký týpek. Už tady jsou všude kriminálníci. Koušíš. Tak. Víte, 24 000 jsme získali za to, že jsme tady ulovili padoucha kriminálníka. OK, tak tady je docela plno. Další. Víte, zase docela na velkou dálku to teda bude, když máte ten donut, takže tady to se určitě vyplatí si dát donut. A když dáte lomeno jobs, tak tady máte všechny ty práce a pak ty bonusy, takže tady to máte. Bonusy jak policejní vysílačka, policejní skrytí na mapě a policejní utajení a taky získání speciální auta, což je koukat D10 v policejním skinu, což je právě docela cool. No nic, tak já teda znovu zase budu policajt. Chtěl by to nějakou honičku s více policisty, že tady jenom dva. A říkám, asi večer tady bude víc živý než teď. This is Alien Speedy, Patrons Up. Má taky píchlý gumy, takže daleko nedojede. A mám ho. Mám ho, zase 24 tisíc. Paráda. Mám pocit, že ty policajti jsou asi za mě nejvíc zábavný tady. Asi bych si teda měl vyměnit asi auto, jak to tak vidím. Ok, sejměte kriminálníka. Ok, tak. To je určitě nějaký NPCčka, pak ho stačí jenom sejmout, ok. Ok, teď tady je zase dost kriminálníků, tak tady je jeden poblíž, tak budem sejmout. Janko. Dobře. Ujel. A dlouho. Krieger, to je rychlost, no, to je, jak má Kriegera. To už tady docela dost, pojď tady to koukám na serveru, jsme tady kolik, v 5? 15 je? Tak to je nice. To, co tady dělá? Za to mi tak hodně neplatěj. Kamarádi, je to opravdu těžké ho chytnout, ten týpek se nezdá. I vrtulník? Ty vole, ten už udělal závažný zločin. To je škoda, že mě nebude střelný gumy, ty vole. To by měli zrušit, že by to měli mít jenom policajti, ten střelný gumy. Chci se dostat jako nahoru z toho, z těch kanálů, nějak mi to nejde. Yes. Dostali jsme 34 000 z něho. Asi za společnou práci, nice. Ne, 10 000 jsem získal za to, že jsem dostal pátou úroveň. Ok, nice. To bylo hodně dobrý, to byl hodně dobrý úlovek. No, ale já to asi pro dnes teda ukončím. Takže doufám, že se vám dnešní video líbilo. Byl jich moc za like, odběr, komentář a nějaký to sdílení, však už to znáte. A pokud mi chcete podpořit, tak se můžete stát členem, jako je Big Homie Aleš a Jakub, a pak dále Cookies, Pegasus, August, Holubkáš, Baris, Jonáš Lambda a Bulldozer. Díky, mějte se a ahoj.